Opakování, násobení a dělení čísly 4, 5, strana 17, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si slovní úlohu. Na závody v orientačním běhu se přihlásilo 28 závodníků z Norska, závodníků z Francie, se přihlásilo čtyřikrát méně než závodníků z, z, z Norska, závodníků ze Švýcarska se přihlásilo opět méně než závodníků z Francie. Tak, slovní úlohu jsme za pomocí i vlajek přečetli. Nyní, než se pustíme do těch tří otázek, musíme si co napsat. Zápis. Takže linky sešit a jdeme na to. Na závody v orientačním běhu se přihlásilo 28 závodníků z Norska. Takže toto opisovat nebudeme. Musíme to nějak zjednodušit. Takže závodníci z Norska to jsou Norové. Takže Norové norové nebo norů, no ne, radši norové, to vypadá lépe, ale jak to chcete vy. 28, tak máme, budeme pokračovat dál. Závodníků z Francie, takže francouzi, francouzi, čtyřikrát méně, čtyři, krát méně. No a já předpokládám, než ano. Tohle je vlajka norska, to už jsme ty tam přečetli, takže šipka nám pomůže. No a závodníků ze Švýcarska, tak to jsou Švýcaři. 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 A se přihla o pět méně, pět než závodníků z, to je Francie, ano. Takže šipka, ale pouze jenom sem, výborně. Dáme si pravítko, kde pak ho máme? Tady. Takže pravítko, potrhneme podle pravítka, oddělíme zápis a dáme se do jednotlivých otázek. Takže Ačko. Kolik závodníků z Francie se do závodu přihlásilo? použijeme tady ty dva řádky francouzi čtyřikrát méně než norové, takže 28 krát méně znamená dělit děleno čtyřmi, 28 děleno čtyřmi rovná se 7. Zapíšeme si to sem a navrhneme si nějakou odpověď. Otázka, kolik závodníků z Francie se do závodu přihlásilo, navrhuji, do závodu se přihlásilo sedm francouzů, jak pak to tady je, do závodu se přihlásilo sedm závodníků z Francie. I takhle to můžete napsat. Tak, Bčko, Kolik závodníků ze Švýcarska se do závodu přihlásilo? Takže Švýcaři opět méně než Francouzi. Takže ty jsme vypočítali teď: 7 minus 5, to je opět méně, rovná se 2, takže Švýceři tam byli jenom 2. Takže na otázku, kolik závodníků ze Švýcarska se do závodu přihlásilo, do závodu se přihlásili 2. Závodníci ze Švýcarska nebo dva švýcaři. Do závodu se přihlásili dva závodníci ze Švýcarska. Hm? Takže napište to, jak budete myslet. A my se pustíme do C. Ze které země se přihlásilo nejvíce a ze které nejméně závodníků. Takže to srovnám od nejmenšího do největšího, takže nejvě nejmenší počet je tady dvě, potom to je menší než sedm. A to je jen menší než 28, takže udělám pořadí. Nejvyšší číslo je 28, takže nejvíce bylo závodníků z Norska, potom z Francie a nejméně bylo Švýcarů. Tak, takhle jsem to seřadil, očísloval. A podíváme se na doporučenou odpověď. Nejvíce závodníků se přihlásilo z Norska, nejméně ze Švýcarska. Takže k tomu jsme se dostali také. A já mám takový dojem, že bychom na něco zapomněli. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Takže co se dá? Dá se sčítat různý počet závodníků z jednotlivých zemí, dá se porovnávat počet závodníků z jednotlivých zemí. To se dá dělat ještě s tímhle, anebo si třeba vemete nějaké údaje o závodech na vaší škole a budete porovnávat žáky z jednotlivých tříd. Třeba.